touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videjka. A uh, dneska se podíváme na strojice S52 List, což je... Je to sice sedmička, což je na mě celkem atypický, že jsem se rozhodl zajít uh, na takhle nízký tier. Obecně sedmičky jsou... No takhle, obecně jsou pro mě osmičky, takový to minimum, kam jsem schopnej zajít. Nicméně teďka je listko v tom Big Boss eventu, kde se můžete všichni claimnout zdarma, stačí jenom vyhrát 200 bitev a ten token, který máte z toho eventu potom vzít a vyměnit ho za, ten, za to listko v shopu, který je tady, takže dostanete tank úplně zdarma. A reálně tady ten stroj je strašně dobrá sedmička a mě to až samotného překvapilo, neměl jsem v plánu dělat videjko na tady ten stroj, protože jsem si říkal další tuctová sedmička, ale včera jsem ho hrál na streamu a měl jsem celkem slušnou session a ten stroj jsem mi hrál strašně dobře a řekl jsem si, že teda asi jako to za videjko stojí skoro i, takže k tomu lisku. jste. Uh, který je na normálním vodku osmička, je to osmičkový polský medko, v blicu, to je sedmičkový polský medko a zároveň je to, je to teda první polský metko ve hře. S tím, že už byl, jako, jsou slyšet nějaký jako, rumors, že má být pravděpodobně teda někdy letos, nebo kdo ví, ale někdy v relativně dohledné budoucnosti se má v Blitzu objevit linie právě polských medek. Uh, což bude teda druhá linie Poláků, linie csek A tady ten stroj je taková třeba fajn, uh, celkem příprava uh, právě na ty polský metka, protože uh, ty tanky jsou potom podobné. Uh, long story short, jste neúplně úplně rychlý metko, který má dobrý armor na to, že jste metko a uh, velkou alfu. Uh, Nejdřív se nějak projedeme to dělo, Uh, to dílo je teda osmičkový dělo, uh, je to 105 mm 290 alfa, což je luxusní alfa na týr 7 uh, 3.2 aim time je slušný, uh, disperze 371 to nevypadá zas tak skvěle, ale reálně to dělo trefuje, když doměříte, tak to dělo trefuje a sám jsem byl hrozně překvapený, jak moc to dělo trefuje. A uh, na to, že to je 105k na týru 7, tak je to dělo strašně spolehlivý a strašně dobře se mi s ním hrálo. 2000 dpm na 8,5 sekundy reload není špatný vzhledem k té alfě, kde trošku zaostává ten tank taky penetrace, protože máte jenom 158 AP, 197 goldy. Reálně CSK navzájem mají trošku struggle se probít i goldem, když správně uhlujete. Máte 53 PNH, 380 alfa, dá se to abuzovat celkem slušně na týru 6-7, potkáte určitě řadu tanků, který jdou probíjet hečkama. Uh, co se týče pohyblivosti je 47 maximálka, uh, což není úplně hodně, ale celkem to odpovídá tomu armoru. Uh, 19 km za hodinu couvání, což je fajn, protože můžete rychle odsouvat uh, z nepříjemných situací, kam se třeba dostanete. Uh, Skoro 18 koní na turnu, výkon, to je taky slušný. K tomu armoru, na Turetě je předu 165, na halu 80, takže 165 a 80. Ta turreta má efektivně kolem 200 mm armoru, i včetně toho mantletu, ten mantlet je spaced armor a tady ty části kolem turety, má nějakých 100, těch 65 až víc, čím víc ke kraji, tím víc Adidas, tím víc armoru. Je tady, tady tenhle ten weak spot, tady ten průzor je weak na to je třeba se dát bacha. A pak máte kopulku, která je na blízku celkem snadno trefitelná a taky jsem tam už dostal rozpáráno. Ale jinak ta tureta dokáže celkem bouncovat. Vrchní plát 80 mm, ale pod celkem dost velkým úhlem a ten vrchní plát má taky kolem 200 mm efektivního armoru. Ještě když třeba trošku nauhlujete. Boky mají taky kolem 200 mm efektivního armoru, pokud třeba uhlujete pod takovýmhle úhlem. To znamená, že když se postavíte takhle, tak 200, 200, klidně 220 a reálně opravdu... Uh, hodně sedmiček, a hlavně šestek, mají problém s probitím toho tanku. A pak je na vrchním plátu je víc tady ten průzor, kde je nějaký asi 80 mm, na to je třeba se dávat bacha. A to by asi bylo tak nějak k hlavním charakteristikám toho tanku, jenom ještě rychle k vybavení, mám tu nabiják, mám tu supercharger kvůli rychlejším nábojům, a pak se s tím strojem o dost líp střílí na dálku, Uh, protože skrze ten uh, relativně velký kalibr ty AP nebo celkově ty náboje nejsou úplně rychlý A ten supercharger tomu hodně pomáhá Verdstab, uh, samozřejmě na gun handling, vylepšený moduly Mám tady HPčka uh, Už jsem odkrát vysvětloval proč preferuju HP nad armorem uh, Armor asi není chyba, uh, reálně možná vám to pár run třeba bounce ne navíc, Ale já mám, jako tady přesně viděte nárůst uh, Mám prostě o 75 HP víc Kde je tady viděte nárůst? Jsou to 4% na vaně, na vrchním plátu. Jo, jako. A uh, toolbox, optika, uh, akcelerátor a uh, rychlejší cooldown konzumeblu. 90 kusů munice, takže jdou uh, s těma a musí ta dělat celkem psí A rozhodně bych vozil goldy, protože ta pene není, a rozhodně bych vozil hečka, protože jsou silný. Mám tady double žrádlo a vylepšený benzín. A mám tady pro vás tady dva replaye, který se povedly během včerejší session. zatím mám s tím tankem 25 bitev, a na sedmičku skoro 2300 DPG, což si myslím, že je jako hodně slušný. A právě to je ten důvod, proč mi ten stroj přijde tak zajímavý, protože z nějakého důvodu s tím jdou dělat staty, který jsou třeba jako na osmičkách. tornwagen mám jenom o 200 víc a toto je Tornwagen. Takže uh, myslím si, že opravdu ten stroj, až se ho věk, uh, vygrandíte, tak by ho neprodával a zkusil si ho, protože dokáže být fakt, uh, fakt hodně příjemný. Tak, uh, mám tady pro vás dvě bitvy, nejsem si jistý, která je ta lepší, vím, uh, Black Goldville, takže tu si dáme jako druhou. Uh, dva replaye uh, ze včerejšího streamu, uh, obě ty hry jsou v osmičkovém matchmakingu, uh, takže takhle dobrý No takhle. Oba triple budou relativně dobrý bitvy. A v, i v osmičkách jste schopni mít dobrý bitvy. Bohužel jsem byl hrozně málo v šestkách, ale dovedu si představit, že dostanete nějaký totálně lobotom tým šestek. A opravdu s tím strojem se sekáte úplně celý tým, nastřílíte si pět a půl tisíce a totálně všichni poouníte. Problém sedmiček je ten, že drtivá většina bitev jsou v osmičkách, protože sedmičky, osmičky a desítky jsou nejhranější týry. Jenom taková odbočka, jenom k tomu matchmakingu, takový můj postřeh za poslední dobu. Sedmičky jsou drtivou většinu v osmičkách. Osmičky jsou drtivou většinu v osmičkách a sedmičkách, protože osmiček hraje obecně nejvíc. Takže osmičky mají z týru 7, 8, 9, 10 8, 9, 10, 8, 7, 8, 9, pardon, takhle. Znovu, osmičky mají z týru 7, 8, 9, nejlepší matchmaking, protože je v Q vždycky nejvíc osmiček, a, takže jsou většinou na svém týru nebo nižším. Devítky jsou zase v, velmi často v drtivé většině situací, procentuálně je to třeba 65%, klidně bych řekl. A, a, v desítkách, protože desítek se taky hraje hodně a... a nevím proč to je takhle udělaný bohužel prostě se sedmičkou a s devítkou budete, nebo s těma lichýma týrama budete často jako low tier. je, nevím, nedokážu si to úplně asi racionálně vysvětlit ale uh, takový je fakt můj postřeh a nejen můj postřeh takhle to prostě jako fakt je uh, desítky samozřejmě jsou bez postihu, protože to je maximální týr a uh, desítky mají de facto nejlepší matchmaking tak, uh, teďka už trošku k bitvě. Tadyhle velmi unlucky bounce na tu T49 karmami karma mi vrátila uh, ten s pleštím hečkem vodní. No ale tadyhle uh, ujíždí, že si tady nabídnu ránu. Všímejte si uh, to chování toho děla a ty přesnosti tak taky těch čísel, které budou padat z těch enemáků. Uh, jako fakt mít metko, který má 290 alfů s takovýmhle gun handlingem, Ten gunhandling mi hodně připomínal alt proto, to znamená statisticky třeba ani ne tak dobrý, když alt proto má fakt dobrou přesnost. Ale uh, prostě metko relativně pohyblivý s velkou alfou a je to hrozně příjemný na hraní. Uh, takže tady rána do toho uh, centa. Já jsem mu zablokoval věž, tou ranou a díky tomu on mě netrefil, protože já jsem se pak rozjel a on mě podle mě tak o milimetr misnul skrze uh, tomu gun bloku. Což je to, tu red bloku. Což je další věc, uh, vy máte 105mm kalibr, to znamená, máte celkem hodně slušný modul damage. Uh, nemáte problém dávat tanky na pás, uh, máte zvýšenou šanci právě takhle kritičáků, zápalů, munic a to uh, Právě protože váš kalibr 105mm vám dává větší modul, damage než třeba u Kometa nebo něco takového. Tak, o, tadyhle teďka potřebuji vyfajtit toho o, Centa. On mi dal teda ránu, ale má, o, má malou alfu, má jenom 190 na APčku. Takže uh, já jsem si ho reálně tady byl s nimi note. No a bitva zatím teďka nevypadá úplně dobře. Uh, prohráváme vo jeden tank, ale jejich chief to tady totálně jolnul. A už druhý vykřičník do toho chiefa, jestli jste si všimli. A ten vykřičník jako je za 363, což je opět jako jedná se o sedmičkový metko, který má dobrý armor, OK, pohyblivost, jako nevím, je to ta alfa kombinovaná s tím armorem, nebo celkově nevím, ten tank, mi strašně sednul a přijde mi úplně skvělej, což je, jako já sám nemůžu uvěřit tomu, že to říkám, uh, nemám rád sedmičky, fakt ne, ale tady ten stroj uh, je úplně skvělej a já jsem včera řekl na streamu takový moudro, který si myslím, že je celkem uh, výstižný, neže bych chtěl být nějak jako egoistický, ale nejhorší na tom lisku je fakt, že to je sedmička. Kdyby ten tank měl trošku lepší staty, trošku lepší DPMko, lepší pene uh, a byl na osmičce, tak najednou máme ve hře úplně skvělý osmičkový metko, který by fakt bylo super. A nemusela by to být sedmička, tím pádem nemuselo by to potkávat smashery, anihilátory, nebo míň a takový věci. No, tady k tý 49, ona se mě pořád snažila probít hečkama, což mu teda nevyšlo, já ho tady teda dopínám a securuju si pátý kill, takže 3200 damage, necelých a 5 kill v osmičkách. Schválně, jestli jste počítali, kolik kilů do vyššího týru to bylo. Pokud jste počítali správně, tak jste napočítali čtyři. To znamená, že tady ta bitva byla Nikolsnova medaile, která říká, zabijte s metkem čtyři tanky o týr vyšší. Což jsem já přesně udělal. A, takže je to moje druhá Nikolosnovka tady na tomto účtě. E, je vtipný, že zrovna s Liskem a, a co je taky celkem vtipný, je, že na Discordu, e, na Discord do chlubírny nebo do, do stolku, do jedných z růmek, který tam máme na posílání věcí stanků. A někdo poslal uh, Nikolsnovku s Liskem asi půl hodiny předtím, než jsem jí já dal. Takže jsem to tam pak poslal taky. Byly tam dva screeny s Liskem, s Nikolsnovkou, což si myslím, že je celkem rare, protože tady ta medaile je rare. A uh, pokud hrajete desítky, tak tím vůbec nemáte šanci získat. Logicky není žádný tier 11 který byste mohli zabíjet. Ale je to celkem rare, pěkně vypadající medaile, takže je fajn, že ji tady v tom videjku máme. K tomu ještě MK Válečník. Byl to pěkný zárobek, ačkoliv ten tak nevydělává za stolik. Nepřijdeme, že by to byl nějak jako zázračný money maker, hrozně osmičky vydělávají o dost víc. Plus jste celkem dost nucený goldit právě skrze tu nízkoupené, ale uh, obecně sedničkový prémiáky nejsou za stolik od výdělku. samozřejmě jako některý jo, ale uh, mnohem jednodušší a je efektivnější vydělávat právě s osmičkou, nebo s devítkou, nebo s desítkou, že jo, kolektorskou nebo prémiovou. Tady ta bitva, opět v osmičkách na Black Goldville, už bude výsledkově lepší. A co jsem včera koukal, já jsem to teda neuploadoval a je to myslím čtvrtá nebo pátá Hall of Fame tady s tímhletím tankem. Což, myslím, že je jako fajn. Uh, já se teda pokud se nepletu rozjedu uh, doleva do cavek. Kde o to, že uh, tady je několik haldownů. Je tady vlastně, uh, tady ta pozička na Holddown, kam se můžu uklidit. Uh, jsou tady... Ty kameny, kam se můžu když tak schovat, ale tady ten jolík uh, umožňuje fakt pěkný haldown, můžu tady píkovat jenom věží, můžu se eventuálně úplně schovat a můžu na ten Haldown hrát i tady tu Uh, Já jsem se teda schoval jsem za ten uh, sloup, čekám, co se bude dít. předměřuju uh, jestli se tam něco objeví. Tam se objeví Panther. Bohužel ten Panther má celkem dobrý haldown a právě skrze to, že já nemám úplně zas tak dobrou pene, Tak i Panther v Haldownu pro mě bude celkem problém. Uh, tadyhle mate asi musel na oběd nebo na večeři nebo něco takového. Uh, takže pro mě easy kill shot. A když se na to podíváme, tak teďka máme tady čtyři tanky na tom flanku. Uh, problém je, že oni mají celkem pozičky. Ta E3 tady má map control, jinak všimněte si, že já tady reverse side Uh, reverse side dokáže s tím strojem být celkem efektivní, pokud neukážete zadek. Nemá to tady žádný úplně specifický důvod. Uh, kdybych tady side normálně popředu, tak uh, by se nic nestalo, jenom v tu chvíli to bylo rychlejší, jak jsem byl natočený. Uh, nemusíte tady v této pozici uh, na tom hledat nic, nějak moc extra. Uh, snažil jsem se tady odchytnout teda uh, toho nomáda mezi něco odjíždí, což se mi nepovedlo, ale skrze to, že ten nomád pustil tu levou stranu těch kejvek, tak já si ji budu moc vyhrát. Teďka Lisko vystřelilo a já vím, že nabíjím teďka ještě třeba nějakých čtyři vteřiny, 3, dva, jedna. Prostě jsem se stihl dostat semka, semka na tady tu pozičku, což je ta haldom pozička, o který jsem mluvil, dal jsem další ránu tomu Lisku a teďka mám nabitej výkřičník. No a teďka stačí, když mě maličko podrží RNG, a uh, Lisko půjde do garáže a budeme mít vyhraný flank a můžeme jít začít, začít, řešit to město, který nevypadá vůbec dobře. Máme tady one shot tanky, oni tady mají ještě full HP veku, i když stokovou podle HPček. Uh, je fajn se naučit uh, nebo m, m, zapamatovat si HP uh, a HPčka, HPčka tanků, těch tří tanků převážně teda uh, mezi, a rozdíl HPček stokový a topový turety. Věž, z 99%, možná i ze 100%, stoková věž má vždycky méně HP než topová věž. Tím pádem se dá vydedukovat, jaký dělo ten daný Enemák má. Samozřejmě jsou některé turety, kde můžete mít na stokové věži topové dělo a tu topovou turetu vůbec nepotřebujete, jako třeba myslím na IS8. Ale to tady zabředávám do detailu. Bitva je aktuálně 3-4, nevypadá vůbec dobře. Oni mají full HP Panthera, ale tadyhle pěkná rána a nakřáplej Amorek, takže Panther musí vejistit opravy. A to je právě ten pěkně velký, hezký modul damage, o kterém jsem mluvil. A tady opět, troufám si říct, že tady ty rány mi hodně zjednodušuje to vybavení Supercharger, který právě zrychluje Shell Velocity, to znamená rychlost nábojů. Ty náboje tam lítají hrozně rychle, ono to potom uh, nepřímo pomáhá přesnosti. Protože když ten náboj letí rychleji, tak nestihne, jakoby, tak spadnout. Jestli si to rozumíme. A, tak, uh, padl tady kill na toho king tigra, já tady vidím toho pantera a přesně takhle v tom lisko exceluje. Vy prostě píknete, dáte ránu, zajedete, uh, říká se tomu píkebu nebo buff. Uh, prostě buffáte takhle na enemáky většina sedmičkových medek, drtivou většinou šestek, prostě outtradenete damageově. Ta E3 mi dala goldem 122, já jí jsem schopný dát vykřičníkem doslova třikrát tolik. Kdyby mi dala 121, tak je to úplně třikrát tolik, protože já mám 363 vykřičník. A zase jo, Panther mi dal prostě ani nepolovinu toho, co, toho, co jsem já dal jemu. A když už vás teda nemá trefí, tak je tady i do jistý míry šance, že neprobije. A je to prostě hrozně kladivo ten tank. Je, nevím, z nějakého důvodu je, je, to fakt dobrá sedmička. Já tím, že jsem to lisko nehrál pořádně, když vyšlo, měl jsem s ním jenom pět bitev, tak jsem úplně asi neviděl ty kvality toho tanku a včera, když jsem si ho zahrál po celkem po pár měsících určitě 20 bitev, tak byl jsem velmi mile překvapený. Tady rána do VKčka vykřičníček naše VTUčko ho dopíná, takže já teda nesecuruju čtvrtý kill, ale je to 4200 damage bez desíti. Což je opět se sedmičkou v osmičkách, si myslím, že je celkem pěkný. Bylo to teda MK, byl to, byl to High Calibr, opět zárobek nebyl úplně zas tak úžasný, tohle takhle, byl skrze ty medaile, ale bez těch medailí by to nebyla úplně zas tak žádná sláva. A uh, celkem jsem potahal tým uh, 1430 uh, base expo. Myslím si, že je pěkná hra. Takže tak, uh, tohleto klisku, rozhodně ten stroj můžu doporučit, uh, až, si ho, uh, až se k němu dostanete. Uh, není to špatný tank, je fajn ho mít v garáži jako takovou low-tier srandu, kterou třeba občas vytáhnete na odreagování. Uh, Schválně pokud jste ten stroj už hráli, nebo ho máte už třeba delší dobu, napište mi, jestli s ním máte stejný feelings jako já, to znamená, jestli vám přijde opravdu dobrý, anebo to je jenom mě, že sedl podobně jako alt proto, o kterém strašně lidí říká, že je špatný. A já se prostě nemyslím. A, takže mi dejte vědět a já vám moc že jste koukli tady to videjko, snad vám trošku pomohlo a, v hraní liska, třeba jste nějaký typy vokoukali nebo tak něco. A, Vidíme se u dalšího videjka nebo streamu. Ještě jednou moc krajku, že jste koukali, čekněte extra blitz kanál a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc videí ode mě, doporučuji navštívit můj extra blitz kanál. Najdeš zde mimo komentovaných replayů gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.